Prosím, všechno je v naprostém pořádku. Dovolte mi, abych jménem naší sázkové společnosti vám upřímně a ze srdce pogratuloval k výhře jackpotu v naší sázkové hře ve výši 100 milionů korun. Ale jak jistě jste informován, tak taková vysoká částka se nevyplácí v hotovosti. Ale bude vám převedena na váš účet, jeho číslo jste nám dal do vaší banky. Já o tom vím a počítám s tím. Jenom bych se chtěl ujistit, že se o tom nikdo nedoví. O tom, že padl jackpot, se psalo v novinách a mě přímo děsí představa, že se moje jméno objeví na veřejnosti. No to víte, lidská závist dokáže ledacost. A pak mám poněkud složité vztahy s manželkou. Nemusíte nic vysvětlovat. Vaše obavu naprosto chápu, ale jsou zcela zbytečné. Naše sázková společnost 100% zaručuje, že bez svolení nezveřejníme jméno výherce. No a u vaší banky tam přece platí bankovní tajemství. Užijte si to ve zdraví. Ve zdraví, ano. Je všechno v pořádku? Tak to víte, je to šok. Po dvou infarktech. No jo, ale tohle jsou přece příjemné starosti, ne? Víte, kolik lidí by chtělo být na vašem místě? Nenašlo by se tady diskrétnější prostředí? Lituji, naše pobočka má pouze tyhle prostory, ale nebojte se, nikdo nás neuslyší. Na váš účet byla převedena suma 100 milionů korun. Vidím, že ze sázkové společnosti. Zřejmě výhra, že? Gratuluji. Děkuji, ale do toho vám nic není. A mluvte tišeji. Promiňte, naše banka nabízí výhodné zhodnocení vkladu, takže bych vám mohla nabídnout... Ne, nemám zájem. Já... Rád bych si předem z účtu vybral 50 tisíc hotovostí. Ano, ovšem. V co nejmenších bankovkách. Jistě, hned to bude. Nedejchej. Je to špatný, viď? Je to špatný. Ty musíš do nemocnice. Já ti to říkám nejenom jako lékař, ale jako tvůj kamarád. Ne, do nemocnice ne. Nemohl bys mě předepsat ty tvoje léky. To je hotový zázrak, ty mě vždycky ohromně pomohl. Já vím. A co když tě nezaberou, co pak? Tyhle ty léky nic neřeší. Pochop to. A dlouhodobě už vůbec nic. Ty potřebuješ klid. No, potřebuješ nemocniční péči. Poslouchej, já jsem důchodce, ale jsem lékař. Já mám spoustu známých, kamaráde. Poslouchej, já zajdu za primářem, jo? Domluvíme se s ním. Ne, najde nemám tím... zájem. U nás teprve ne. Ale tady jsem si vyhledal pár oslavných článků o jedné švýcarské klinice. Píšou o ní jenom superlativy. Hele, tam pomohli beznadějným případům. Slyšel o ní? Jo, to je perfektní kardiologie. Soukromá. Kapsem,
naše důchody by na to nestačily. No. Já tam přesto pojedu. Nejenom tam. Celý život jsem toužil cestovat, něco vidět. A jestli mi pomůžou, tak si ještě užiju. Z čeho to chceš zaplatit? To už je moje starost. Ozval se ti tvůj manžel? Manžel, prosím tě, proč by se mi ozýval? Jsme se neviděli aspoň 10 let. Děkuju. Tak. Ty opravdu nic nevíš? On se tě nepochlubil? A čím by se mi chlubil po 10 letech? Tvůj manžel byl dneska dopoledne u nás v bance. No a? Byl si vybrat peníze a náhodou byl u mě. No, no, dobrý, no, dál. Ty jsi neslyšela o tom, že minulý týden padl 100milionový jackpot? A hádej, kdo ho vyhrál? No, ty si děláš? Jo. Má ty peníze u nás v bance. Dneska si vybral 50 000. Vždyť ho neznáš. Viděla jsem jeho občanku. 100 milionů. Ale blbec, sázel celý život, nikdy nic neví. Proč jste se vůbec nerozvedli, když spolu tak dlouho nežijete? To je teď jedno. Hele, ale půlka patří mně, ne? Proto se tě ptám, jestli se tě pochlubil. Kolikže si to vyzved? 50 000? Není to na advokáta? 50 000. Ale řeč s ním moc nebyla, tvářil se dost nevrle. No to je u něj normální, hele, běž už teďka, já půjdu za ním. Co blázníš? Ty o tom přece nevíš. On mě nezná, já neví, že jsme přítelkyně. Kdyby prasklo, že jsem ti to řekla, je to strašný malér. Nezapomeň, že je to bankovní tajemství. No to, no jo, to, ale já mu přece o tobě nic vykládat nebudu, ale... Tak je čas na malou manželskou návštěvu, ne? Co tady děláš? A to je mi přivítání. To nemůžu občas navštívit svého manžela? Občas? No. To je snad po 10 letech poprvé, co jsi za mnou přišla. Ale nevybrala jsi zhodnou dobu. Ale mně není dobře, já si potřebuji lehnout. Ale to... Počkej, nechceš tu návštěvu odložit? Ale ne. Nebo rovnou zrušit? Ale ne, já tě nebudu dlouho zdržovat. To víš, že ne. Já se chci přece jenom podívat, jak žiješ, jestli něco nepotřebuješ. Ne, sotva žiju. Jedině, co potřebuju, je svatý pokoj. Ty máš nějakou mladou, viď? Co bych si asi tak dělal? Já už nic nepotřebuju. Prosím tě, odejdi, mě je špatně. Ty jsi nemocný. Není to nejlepší. Co jsi přišla, tak jsem ještě přitížila. Ty opravdu nelituješ, že jsme se tak odcizili po tolika letech manželství? Lítost. Jedině, čeho lituju, jsou ty roky, co jsem strávil s tebou. Nebo spíš ztratil. Ten čas už mi nikdo nevrátí. Nebuď takovej. Na, to víš, samota. Děti jsme neměli. Viď, že? Co kdybychom to zkusili znovu, spolu? To je snad špatný vtip. Proč? Tolik let si nechybíme a najednou. Co tě to popadlo? Nemáš ty mi co říct? Já ti nemám co říct od té doby, co ses na mě vykašlala. Aha, ale že jsme manželé, to si snad nezapomněl. Bohužel nezapomněl. Ale ty už jsme se doteď nerozvedli. A to já vím, že lituješ. Zvlášť poslední dny.
Představ si, že jsem minulý týden někde četla, že vyšel jackpot 100 milionů. Tak jsem si hned vzpomněla na tebe, jak jsi pořád sázel a řekla jsem si 100 milionů, 100 milionů. Víš, to je pro jednoho starého člověka moc. Tak jsem si řekla, rozdělíme to pěkně na dvě půlky, každej 50. A každej 50, to nás osud vlastně odškodní za to naše trápení, co jsme spolu měli a tak. Konečně si zase budu žít. Se vůbec skončit nemuselo. To máš z toho, že si tu výhru přede mnou chtěl zatajit. Kdyby se zbýval řádně rozdělil, tak to mohl ještě být. A mohli jsme to slavit spolu. No já za tvoji smrt nenesu odpovědnost. Tebe zabil infarkt. A tvoje vlastní chamtivost. Známe tě, známe, víš? Já vůbec nechápu, co jsi chtěl dělat s tolika penězi. A sama ve tvém věku, nebo co? Jsi mě chtěl trestat, mě? A to je jedno. Patří to mně, tvé nemilované manželce. Dobrý den. Tak co máte? Téměř 100 milionů. Ano, je to ten poslední jackpot. Nejdřív ho měl na účtu sám výherce. Ale asi to byl pro něho docela velký šok, protože hned zemřel. Celou výhru pak zdědila jeho manželka. A peníze má na svém účtu. Tady jsou její údaje. Provizi dostanete jako obvykle. Na milionáře. Na milionářku. Ach, chudák manžel. To, co se mu stalo, není přece tvoje vina. Ale já si přece nic nevyčítám. Já jsem nemohla vědět, že je nemocný. A že měl dva infarkty. On odešel ode mě, ne já od něj, víš. A já bych se o něj třeba starala. On mě vytěsnil ze života. Třeba je to tak lepší. Co já budu dělat s těma penězma? Ale ty seš bankovní úřednice. Ty mi musíš poradit. Počkej, promiň. Ano, ano, prosím. Dovolte, abych vám jménem naší organizace blahopřál k tak krásnému dědictví. Prosím, kdo volá? Někdo, kdo má upřímnou radost z toho, že vám padla do klína tak pohádková částka. Mimochodem, už jste přemýšlela o tom, jak s ní naložíte? No, tak to bude asi nějaký omyl.
Žádný omyl, vážená paní. Mluvím o těch 100 milionech na vašem účtu. Určitě to je pro vás velmi vysoká částka, sama ji neutratíte. Možná byste potřebovala naši pomoc. Já tady myslím, že máte špatné číslo. Co to bylo? Někdo ví o těch penězích? Cože? Jo. Ha? No? Takhle ne, drahá paní, to bychom se nikam nedostali. Poslouchala jste, co jsem vám povídal? Mhm. A co kdybych zavolala policii? Tím byste si moc nepomohla. Vy o nás nevíte nic. My o vás víme úplně všechno. Víme, kdo jste, kde bydlíte, kolik máte na účtu, jak jste k tomu přišla. Nečekalo by vás nic hezkého, kdybychom se na vás museli zlobit. A co chcete? Především nechceme, aby vám radost z vaší výhry překazilo nějaké neštěstí, řekněme, nějaká vážná nehoda. Pro vás by bylo velice výhodné, kdybyste oželela polovinu té sumy a věnovala ji nám. I tak vám zbyde ještě 50 milionů, to je pořád ještě hodně. A od nás budete mít pokoj jednou provždy. To je slušný návrh, co říkáte? Vidím, že jste teď trochu rozrušená, ale přemýšlejte nad tím. My s vámi navážeme spojení. Tak zatím. Naschledanou. Co to má znamenat? Jak se to o mě dozvěděl? U nás v práci se už léta povídá, že podsvětí má v každý bance aspoň jednoho člověka. A ten jim podává informace, když se u někoho objeví nějaká velká suma. A co na to policie? To nevím. Žádný konkrétní případ jsem neslyšela, jenom se to povídá. Ale tyhle ty lidi asi na policii nevolají. No proč ne? Je to vydírání, vyhrožování. No jo, ale když má někdo obrovskou sumu peněz, představ si to vypovídání do protokolu, dokazování, jak jsi se k těm penězům dostala. No to těhle zbohatlíci asi nestojí. No dobře, ale já nejsem žádný zbohatlík. Já jsem to řádně zdědila. A teď jim mám dát půlku? Co pak už neplatí bankovní tajemství? Jo, platí. Ale znáš lidi. Dodržování bankovního tajemství je jenom věc zodpovědnosti a svědomí a ty už má dneska málo kdo. Vždycky se najde nějaký bezcharakterní hajzl, který klidně jen tak někomu prozradí. Promiňte. Dovolte ještě jednu upřímnou soustrast. Mohu se vás zeptat na něco osobního. Ještě nikdy jsem se nesešel s případem, že by na pohřeb přišel jeden jediný člověk. Nemusíte mi odpovídat, ale váš otec musel... Otec neměl žádné jiné příbuzné. A ani žádné kamarády, s nikým se nestýkal. Proto jsem ani nedával tisknout parte, neměl bych ho komu poslat. Musel to být
velmi zvláštní člověk. To opravdu byl. Když onemocněl a dověděl se, že už tady dlouho nebude, začal si půjčovat a peníze dával na dobročinnost různým charitativním organizacím i na váš kostel. Půjčky ovšem nesplácel, proto byla na jeho majetek uvalena exekuce. Takže jediné, co jsem po něm zdědil, jsou potíže a dluhy. Chválen. Na věky amen. Dlouho jsem nebyl u zpovědi, ale teď už jsem musel přijít. Poslouchám vás. Sfalšoval jsem jeden testament. Já jsem notář. Jistý člověk u mne nechal svou poslední vůli. Na jeho majetek byla uvalena exekuce, protože měl spoustu dluhů. Ten člověk nedávno zemřel a jediným žijícím příbuzným, tedy i dědicem, je jeho syn. V testamentu svého syna upozornil na jistý obraz ze svého majetku. Na první pohled je to bezcenná malba, ale pod ní je ukrytý velice vzácný a dosud neobjevený obraz Renoira. A tuhle informaci hodlám zatajit a využít ve svůj prospěch. Bůh mi to odpusť. Ale to byste toho dědice okradl. A porušil tak Boží přikázání, nepokradeš. Kromě toho je to trestný čin. Já vím, ale ten dědic by stejně nic nezískal kvůli té exekuci. Obraz by byl zabaven a prodán v dražbě. Pokud jste se toho ještě nedopustil, nedělejte to. Vyvarujete se tak zavržení hodnému jednání. Ne, rozhodl jsem se a teď už nemůžu jinak. Taková příležitost se naskytne jednou za život. Ten Renoir musí mít pohádkovou hodnotu. A nikdo o něm neví. Nikdo. Jen já. A toho musím využít. Dejte mi rozřešení, otče. Modlete se celou noc a myslete přitom na toho dědice i na duši toho zemřelého. Snad to vaše svědomí přinutí změnit to nešťastné rozhodnutí. Prosím, je tam jen jedna věta, ve které všechno odkazuje vám. To je celkem logické. Jste jediný žijící příbuzný. No právě. Proč zanechával takový divný testament? Stejně bych všechno zdědil. Asi vás chtělo chránit před tou exekucí, o které já tenkrát nevěděl. Možná, že si myslel, že když zanechá testament, tak ten jeho majetek připadne vám i bez ohledu na exekuci. Bohužel, tak to ale není. Tady paní exekutorka vám to vysvětlí, prosím. K exekuci právně i fakticky došlo ještě před úmrtím vašeho pana otce. Takže veškerý majetek, který tvořil případnou pozůstalost, je zpeněžen za účelem uspokojení věřitelů a pozůstalost nebyla veliká. Mám tady jednopokojový byt s příslušenstvím, v něm už dokonce od zítřka bydlí nový majitel. Dále zůstává nám starý nábytek, několik knih a obrazy, pár elektrospotřebičů, televize, vysavač. Něco má jen minimální hodnotu, něco vůbec žádnou. Takže pokud tomu dobře rozumím, já vlastně nedědím nic. Je mi líto za těchto okolností.
Ale zcela výjimečně můžu přihlédnout k tomu, že jste synem zemřelého a potom, pokud byste měl o nějakou část pozůstalosti eminentní zájem, tak si ji můžete... koupit. Já si budu kupovat majetek vlastního otce. Nezlobte se, ale na takové nápady já teď opravdu nemám náladu. Naschledanou. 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 Pokud mluvíte o tom prodeji, já sám bych měl zájem o jeden obraz. Je to ten největší, ten, jak jsou na něm ty koťata. Moc se mi líbí. Chtěl bych ho na chatu. Myslíte si, že by ho mohl samozřejmě jako soukromá osoba pro sebe koupit? No tak pokud se pan dědic nevyjádří, tak se u mě zastavte zítra dopoledne. Nějaké nesrovnalosti ohledně pohřbu? Ne. Dověděl jsem se. Musím s vámi mluvit. No, prosím. Na pohřbu jste povídal, že váš otec se zadlužil, protože podporoval dobročinné organizace. Ano, peníze dával na charitu. Nemocným a opuštěným dětem, na léky, pro seniory, na církev a tak dále. Musel to být nesmírně dobrý člověk. No. Jak se to vezme? Musel vědět, že půjčky nebude splácet. Přišel jsem vás varovat. Chtějí vás okrást. No, o tom já už vím. Zrovna dneska mi jedna exekutorka celou tuhle zlodějinu vysvětlila. Exekuce byla rychlejší než smrt. A proto... Nejde o tu exekuci. V pozůstalosti se nachází obraz, který na první pohled vypadá jako bezcenná malba, ale pod ní je ukryt dosud neobjevený obraz francouzského malíře Renoira. Nevyčíslitelné ceny. Obraz? Otec měl bytě jen pár obrazů, pokud pamatuju. Který to má být? Nevím, jeden z nich. Jak jste na tohle přišel? Nechtějte to, prosím vás, vědět. Ale způsob, jakým jsem se to dověděl, vylučuje jakoukoliv pochybnost. Renoir? Jak by se můj otec dostal k něčemu tak vzácnému? Neexistuje nějaký způsob vysvětlení? No, můj děda, tedy otcův otec, byl původem Francouz. Sem se přistěhoval někdy za první republiky. To, že se po svatbě s babičkou nevrátil zpátky do Francie, ale že se tu rozhodl zůstat a usadit, tomu otec nikdy nepřestal vyčítat. To víte, ve Francii by se mu žilo líp? Tudy na to. Váš dědeček si obraz přivezl z Francie a jako rodinný poklad ho po celá léta ukrýval. Potom v tom pokračoval váš otec. Tady byl důvod, proč ho ukrývat. Nejdřív fašisti a potom komunisti. A teď exekutoři. Prosím vás, to se mi zdá příliš krásné, aby to mohla být pravda. A přesto je to pravda. Exekutorka mi nabídla něco z pozůstalosti na prodej. No, mně se to zdálo absurdní, ale teď, když je tady taková možnost... To je jistota. Zatím jen možnost. Tak já k ní zítra zajedu a všechny obrazy koupím. Co s nimi budete dělat? To by chtělo odborníka. Já léta znám jednoho soudního znalce z oboru výtvarného umění. Spolehlivý člověk, doufám. Snad mi pomůže. Nebo alespoň poradí. Tedy pokud tam ten Renoir opravdu je. O tom v nejmenším nepochybujte. Takže jste si to rozmyslel a chcete všechny obrazy? Ano. Ty obrazy, to je pro mě taková vzpomínka na dětství. To víte, člověk je sentimentální. Já vás chápu, také mám ráda vzpomínky na dětství. Tak tady je odhadní cena. O jeden z těch obrazů měl zájem i pan notář, ale já jsem mu nic neslíbila. Notář? Uh-huh. A o který obraz? Tady o ten. Říkal, že se mu líbí, že by se ho dal rád na chatu. Ale čekala jsem na vás. Myslím si, že za těchto okolností, dost smutných okolností, by měl mít dědic přinejmenším předkupní právo. To bylo od vás šlechetné a velkorysé.
A to se u exekutora jen tak nevidí. Takže pana notáře ode mě pozdravujte a ať se nezlobí. Naschledanou. Naschledanou. Takže dědic koupil všechny obrazy? Ano. Když jsem přišel k exekutorce, obrazy byly pryč. Dědic s něma zrovna odjížděl. Tak vidíte, nepochybně to byla boží vůle, že se celá situace takhle vyřešila a váš hřích byl napraven. Ne, otče, já ten obraz musím získat za každou cenu. Dnes v noci k tomu dědici do bytu pošlu zloděje, aby pro mě ten obraz ukradl. Bude to spolehlivý člověk, profesionál, který se nezastaví před ničím. Ale to přece nesmíte. Nemám jinou možnost, než mu ten obraz vzít, třeba i násilím. Ať mi to Bůh odpustí. Je tam? Kdo, prosím? Mistr Renoir. No, to vám teď přesně neřeknu. Ale vypadá to, že pod touto malbou může být i nějaká jiná. U těchto dvou obrazů bych to vyloučil, ale v tomto případě to možné je. Struktura plátna i charakteristika barev tomu plně nasvědčuje. Promiňte, já nejsem odborník, ale je to vůbec možné namalovat dva obrazy na sebe, na stejné plátno, pak setřít ten druhý, aniž by se poškodil původní? No nejen, že možné to je, ale kdysi se to i běžně dělávalo. Zejména v období válek, kdy mistrovské dílo nebo vzácný obraz se tak ukryl před potenciálním zlodějem nebo nepřítelem. Na vzácný obraz se namalovala bezcenná malba a když nebezpečí pominulo, tak poklad byl znovu odhalen. A vy byste to dokázal? V případě, že na tomhle plátně ten poklad je, dokázal byste ho odhalit? To není tak jednoduché, víte. Plátno je třeba velice podrobně, profesionálně prozkoumat a analyzovat strukturu a techniku malby a barev, aby jejich odstraněním nedošlo k poškození. Na to existují speciální laboratoře a metody. Ale tady žádné laboratorní zkoumání nepřichází v úvahu. Musí to zůstat. Jistě chápete proč. Víte, máte velké štěstí, že já nejsem jenom soudní znalec výtvarného umění, ale i restaurátor obrazů. A během svého života jsem ve svém ateliéru zkoumal řadu nejrůznějších barev a charakteristiků. Ten obraz, buďte tak laskav, si zatím nechte u sebe. Já se musím na to dokonale připravit a zařídit pár věcí. Víte, kdyby to byl skutečně Renoir, tak nesmíme nic uspěchat a urychlit, aby nedošlo k jeho poškození. K
protože to by byla hotová svatokrádež. A věčná škoda na jeho nepochybně pohádkové hodnotě. Pokud mi s tímhle diskrétně pomůžete, nebudete litovat. Tak to je on? Teprve bude, hned jak se odstraní tahle malba. A pokud tam ten Renoir je, bude můj. Takže už věříte, že tam je? Znalec to nevyloučil. A představte si, že zrovna o tenhle obraz měl zájem i notář, u kterého otec nechal ten divný testament. Zajímavá náhoda. Žádná náhoda. Notář chce ten obraz získat za každou cenu. Dnes v noci vám ho dá ukrást. Najal k tomu dokonce profesionála, který se vloupe do vašeho bytu. Dnes v noci? Ano. Sem ke mně do bytu? Ano. Ale vždyť já budu doma. To nezajímá. Je odhodlán použít třeba i násilí, když to bude potřeba. A ten najatý zločinec bez pochyby je schopen udělat všechno. Teď už musíte zavolat policii. Na policii zapomeňte. To by znamenalo všechno vysvětlovat, jak by to skončilo. Copak nechápete, že to sám nemůžete zvládnout a že vám hrozí možná i smrtelné nebezpečí? Já policii volat nemohu. Váže mě zpovědní tajemství. A proč myslíte, že si sám neporadím? U loupežných přepadení se oběť může bránit. Tamhle první patro, víš, který byt? Samozřejmě, že by. Měl by tam být sám, ať je to čistá práce. Jak se dostanu do kvartíru, tak to už je legrace. A mě tomu obrazu, ať se nic nestane. Ale šéfe, nebuďte tak nervózní, přece to nedělám poprvé, ne? To je... Já ten obraz vezmu radši sám. Je všechno v pořádku? V nejlepším. Policie! Policie! Pane notáři, vaše přiznání beru na vědomí a v dalším řízení může být považováno za polehčující okolnost.
Jak se vůbec policie dozvěděla o tom loupežném přepadení? Oznámil to anonymní telefonát z telefonní budky. Naléhavý hlas staršího muže sdělil adresu ulici číslo domu a že se tam možná stane loupežná vražda. Nevíme, kdo to byl, nevíme proč, ale to v tuhle chvíli opravdu není důležité. Důležitější je důvod té loupeže. Takže vy jste si mysleli, že ten obraz skrývá nějakou vzácnou Renoirovu malbu? Nejen tak nějakou, ale dosud neobjeveného Renoira, nevýslovné hodnoty. Ten obraz patřil mému otci a on mi ho chtěl ukrást. Dokonce si proto najal zloděje. Kdo je u tebe zloděj, frajere? Ticho tam vzadu, na vás taky dojde. Takže pánové, já vás teď asi velice překvapím. Ten obraz byl zabaven a podroben znalecké expertíze. A výsledek... No, výsledek vám sdělí pan znalec sám. Buďte tak laskav. Jo, děkuji. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Tady pan znalec byl přizván, aby obraz prozkoumal a stanovil jeho hodnotu. Můžete nám říct, k čemu jste dospěl? Jistě, velice rád. Tak tedy, jestli dovolíte, pánové, na obraze, který byl zajištěn zde v bytě přítomného pána, jsem zjistil opravdu dvě různé malby. Ale v žádném případě se nejedná o Renoira, to tedy v žádném případě. Podle mého názoru obraz namaloval neznámý autor a protože se mu obraz nepovedl, tak namaloval na ně ten druhý. A má nebo měl ten obraz nějakou hodnotu? Tak z výtvarného hlediska je cena obrazu opravdu minimální. Dokonce si myslím, že cena plátna, na které byl obraz namalován, je o něco větší, ale zcela zanedbatelná. Já všechno přesně uvedu v písemném znaleckém posudku, který odevzdám v zákonné lhůtě. A já teď kvůli tomu půjdu sedět. No to se povedlo. Řekl jsem klid tam vzadu, ano. Já vám děkuji. A rádu se stalo. Nashledanou, pánové. Děkuji. Takže vy teď podepíšete protokol a můžete jít. Ale s vámi, pane notáři, to bude horší. Jako právník jistě víte, čeho jste se dopustil, jaké to pro vás bude mít důsledky. Jen klidně pojďte dál. Když vám řeknu, co se stalo dneska na policii, tušil jsem, že s tím obrazem to bude pitomost. Vyšetřovatel povolal k expertíze toho mého známého znalce. Naštěstí mě neprozradil. Ale prozkoumal ten obraz a zjistil, že to není... Žádný Renoir, ale bezvýznamná malba, která má cenu jenom toho plátna. Vy jste tam byl? Řekl mi to sám pan znalec. Vy ho taky znáte? Zahledl jsem ho, když od vás tehdy odcházel. Proto mi byl povědomý, když dneska přišel do kostela. Takže vy jste na policii neřekl pravdu? Bohužel neřekl. Pod tím plátnem byl skutečně Renoir. Ten obraz je dokonce signovaný. Víte, já jsem jakživ neviděl takovou krásu. Po něčem takovém jsem toužil celý život. Objevy dosud neznámé mistrovské dílo. To pokušení bylo příliš veliké. Víte, ten obraz se nesmí dostat do žádných jiných rukou, protože nikdo jiný, věřte mi, nikdo jiný nedokáže ocenit takový objev. Zkrátka obelhal vyšetřovatele i vás, protože si chce obraz přivlastnit. Ale vždyť nám ukázal staré plátno s nějakou mazanicí. To bylo jiné plátno, které si připravil u sebe v ateliéru. Co s tím zase chcete dělat? Napravit chybu. Tu jsem udělal, když jsem pana znalce požádal o pomoc. Střílet na lupiče je sebeobrana, ale nemůžete jednu chybu napravovat druhou. Z toho by mohla být vražda. Váš otec chtěl, aby ten obraz patřil vám, ale nemůžete platnost jeho poslední vůle zjednávat s pistolí v ruce.
Jestli máte lepší nápad, poslouchám. Prostě jednou provždy tu věc odložte. Při té loupeži jste měl štěstí, po druhého mít nemusíte. Berte to jako boží znamení. Boží znamení? Ten anonymní telefonát na policii, to bylo vaše znamení. Říkal jste, že toho znalce dlouho znáte. Já ho pozorně poslouchal. Nejenom to, co povídá, ale i jak to povídá. To, že přišel ke zpovědi, znamená, že ho trápí svědomí. Zkuste s ním v klidu promluvit. O vašem otci, o jeho smutném osudu, o jeho dobročinnosti, o tom, jaký to byl šlechetný člověk a jak smutně skončil. Jestli v něm vyvoláte lítost, určitě napraví důsledky svého jednání. Máte pravdu, ale půjdu za ním hned. Vy víte, kde bydlí? Ovšem. Půjdu s vámi, pro jistotu. Nebojte se, nepůjdu s vámi za ním. Svoji přítomnost bych nevysvětlil. Budu na vás čekat dole. Okamžik. Tady. Je to jeho ateliér a současně tam i bydlí. Tak pamatujte zásadně po dobrém. Ať má duše vašeho otce jednou provždy klid. Kde je? Hádejte, můžete třikrát. Nenecháme to na jindy. Jsem už dneska trochu unavený. Nezdržím vás dlouho. Ha, to jste vy. Dobrý večer. Čekal jsem vás, že dřív nebo později za mnou přijdete. Asi mi chcete poděkovat za moji diskrétnost na policii. Ale říkal jsem vám, že to zůstane mezi námi, takže nemáte za co. Poděkovat? Mm-hmm. Bylo to přece taky ve vašem zájmu, takže opravdu není za co. Ale kvůli tomu jsem nepřišel. Chci si promluvit o tom obraze. Ten nešťastný obraz. Chápu, je to pro vás bolestivé. Ale je to tak, jak jsem řekl, žádný Renoir tam nebyl. Váš otec se musel mýlit, nebo jen tak žertoval. Ne, určitě nešlo o žert. Spíš někdo neřekl pravdu. Mně nebo policii. Lidé totiž mají ve zvyku lhát. Zvlášť, když chtějí někoho okrást. Nesahej na to! Říkám ti po dobrém, nesahej na to! Opatrně to polož zpátky. Ty nevíš, co to znamená. Objevit takový poklad. Obraz velkého mistra ukrytý několik generací. Pro mě je to něco jako dosažení smyslu života. Co je to pro tebe? Nic. Nic. Nic! Jen snadno získané peníze a bohatství, které ti stejně nepatří. Ale ano, patří. Rozhodně víc, než si myslíte.
A pan kolega tady ještě není. Dobrý den, ne, zatím nepřišel. Uh-huh. Ať se u mě zastaví hned, jak přijde, ano? Nazdar. Nazdar. Už tady byla? No, před chvíli. Máš k ní okamžitě nakluset. A je, to bude zase řečí. Nenastartovalo mi auto, musel jsem jet autobusem, bylo to něco příšerného. Už včera měla 10minutovou přednášku na téma pracovní morálky. A pan kolega už je konečně tady. Jestli pak víte, kolik je hodin? 8:15. A v kolik tady začíná pracovní doba? Omlouvám se, nenastartovalo mi auto, musel jsem čekat na autobus. Aha. Takže dneska to bylo auto. Včera dopravní zácpa, předevčírem to jste vezl manželku k zubaři a tak dále a tak dále. Pane účetní, tahle firma má 20 zaměstnanců a všichni do jednoho. Jsou tady přesně v 7:30, včetně mě. V poslední době se podepšil i tady váš pan kolega. No. Kdybyste přišel o 5 minut pozdě, neřeknu nic. Ale vy pravidelně chodíte po 8 hodině. A víte, že všude ve světě pravidelné nerespektování pracovní morálky je důvodem ukončení pracovního poměru? Víte to? Ale paní šéfová, nebuďte tak přísná. To víte, my jsme už starší pánové a nám to po ránu trvá trochu déle. Vy už jste hotov. No. Tyhle ty podklady jsem měla mít na stole minulý týden. Jak to, že ještě nemám? A to není poprvé, co se na vás čeká. Když s tím jednatelem je těžká spolupráce. Těžká spolupráce. No tak to je od vás, zrovna od vás velmi originální omluva. S vámi je, pánové, těžká spolupráce. Já chápu, že máte důchod na dohled, ale dokud budete pracovat u mě v této firmě, tak budete plnit podmínky jako všichni ostatní. V opačném případě se můžeme rozloučit. No tohle. Ani si nechci představit, jak bude protivná, až se její manžel stane senátorem. To už s ní nevydrží nikdo. Že jí to není trapný takhle nás buzerovat. Kolik je vlastně let? Ale není starší než moje dcera. Mě už taky vyhrožovala výpovědí. Ach, je to skutečně k nevydržení. Že kdyby nás opravdu vyhodila. Já bych ji klidně odešel, ale kam? Hledat si jiný místo v našem věku. No. Já nevím, jak ty, ale já bych to z úspor do penze nedoklepal. No, to je. Kdybys věděl, jak mě to už nebaví. Mě taky ne. Už se mi z těch čísel dělá špatně. Jenže hledat si nový zaměstnání, to znamená zase si na něco zvykat. A já nesnáším změny. Já taky nesnáším změny. A hele, náš doktůrek, co tady dělá, že by přišel za náma? No jo, je to on. To bude nejméně rok, co jsme se neviděli, co? Vypadá jako kdyby na někoho čekal. Hečkej, já mu zamávám. Ne, neblbni. Podívej. No prosím. Nás bude buzerovat a sama si v pracovní době klidně odejde. Ja. Co? Kamarád doktorek se nám nepochlubil, že zná naši šéfu. Možná, že by se mohl za nás přimluvit, co? Tedy jestli se znají opravdu dobře. No, podle toho, jak jsme je viděli, tak to svědčí o mnohem. Snad si nemyslí, že spolu něco mají, ne? On je ženatý, ona je vdaná, dokonce za poslance. Asi jela k němu do ordinace na vyšetření, je to přece gynekolog. Moje žena k němu taky chodí. No ale lékaři obyčejně svoje pacientky nevozí auty. Nebo tvoji ženu takhle rozváží, co? No to zase ne. Čo, počkej, že by opravdu...
Ale ne. Jo. To by se scházeli tajně a ne takhle veřejně na ulici. No. Ale víš co? Pozveme starého kamaráda na skleničku a nenápadně se ho zeptáme, jak to je. Co? Pokud ovšem oni spolu kamarádi, tak by nám to mohlo pomoct. No, za pokus to stojí. Ty máš teďko narozeniny. Jo, v sobotu. No, tak já mám nápad. Ale nazdar, páni učitníci. Kde se tady berete? Čekáme na tebe, doktore. Na mě? No, tak se tam nepřišli to do ordinace, co? No, na gynekologii? No, ne, já teď zrovna žádný potíže nemám. No ne, nechtěli jsme rušit tvoje ale, pacientky, bychom jenom znervozňovali. Ale kamarádi můžou přece přijít vždycky. Jak se máte? No, ale jo, no, tak jde to. No, takhle. No. Pozítří mám narozeniny. Yeah. Jo? A jsem doma sám, žena je v lázních, jo? Děti studují v cizině a samotným mu se slavit nechce. S kolegou se vidíme každý den, tak jsme si vzpomněli na starého kamaráda, že bys přišel, co? Jestli máš čas. To, to víte, já přijdu hrozně rád. Časově se přizpůsobíme. No jistě, ale přijdu rád, samozřejmě. Fajn, no, tak co třeba v sobotu? Ne, v sobotu sloužím. Tak to je jedno, no, v neděli. No. Neděli mám volno. A pozor, a v pondělí taky. Výborně, tak to můžeš plánovat klidně celou noc. Bude paspa. Takže ještě jednou, v neděli večer u mě doma. Začneme, až přijdeš, jo? Pamatuješ si, kdy byl. No to víš, jo. A moc se těším, kluci. Tak jo, tak jo. My taky, my taky. Ahoj. Tak ahoj, ahoj. Ahoj. Já úplně z kopce. Prosím tě, jak to jsem? Jsi přece ženatý a máš, máš syna, ne? Jo, já mám, jo. Vím, že jsi dostudoval. On je do Španělska a prostě tam v nějakým hotelu. A žena... Žena mě před rokem opustila s nějakým jiným pánem. A vypadá to, že to je... Že to je úplně definitivní. Ale no... No jo. To je ale poslední dobou stejně za nic nestálo. Ne, to poslední dobou za nic nestálo. Je. Pořád se, jsme se hádali, pořád o mě něco vrila, že něco dělám špatně. To je možná, že to je lepší. Já vám kluci něco řeknu. Jediná moje radost teď v tomto životě je moje povolání. Ale já myslel, že jdeš do penze. Do penze? Vlastně tě. Co bych penze dělal, já bych se tam úplně utrápil. Já jsem celý život, jsem kluci, hrdý na to, že jsem lékař. No tak. Jo. No, ano. Být gynekologem, to je velký potěšení, ale vlastně jenom vizuální, víš? Já se tam tak přece nedívám. Ano. A jak se tam díváš, co? Hezky zblízka, viď? Ne, nevím, chci říct, že moje povolání takový, jak si, moje životní radost, ono je to takový je to poslání. Ano. A kdybych neměl, já bych se úplně ztratil chuť žít, kluci. Tak víš co, na to tvoje poslání. Na jeho poslání, ano. Poslání. Teda na druhé straně, my dva nemůžeme říct, že by nás naše povolání bavilo, na to štěšilo. Jsi se pobrita. Co pak, kluci, čísla vás si neposlouchají? Ale čísla poslouchají, ale máme těsnou šéfovou, neuvěřitelně protivnou ženskou. Příšera, příšerná. Normálně si na nás zasedla, mučí nás. Něco děsného zesměšťuje nás na poradách především. Zkrátka dělá nám z práce i ze života peklo. Tak a proč to dělá? Bůh ví, no proč? No. Proč nám zrovna? Že? No právě. Nás znáš, my jsme vlastně vypracovali.
No, no, chce se nás zbavit, chce, aby jsme odešli. Ona prostě chce, aby jsme uvolnili místa těm jejím kamarádkám. Musím, ale to bude pěkně nějaká stará fůry. Ona je mladá, to by mohla být naše dcera. No, a taky bych, ale teda tím pádem k nám měla mít víc úcty. Hodně víc, hodně víc úcty. A počkej, ty znáš? No jistě. Jak bych ji mohl znát? Ale když jsi na ní čekal v autě před naší firmou, tuším, že to bylo ve středu to bylo. Jo, o 8:30 ráno, takhle my jsme tě při práci pozorovali v okne. Páni, vyšla ven, jsi na ní čekal, milostivou si usadil do auta, někam jste spolu odfršeli. Jo, tak ona paní Poslancová je, počkej, já to musím... Jebož... Další šéfová, že to a to jsem nevěděl. A já vám něco řeknu, kluci, já mě vždycky působila takovým dojmem, jako že to je takový andílek, víte. Andílko, brdo. Tak to my známe jinýho andílka. No tak ona, hele, ona hezká je. To je, to jo, to je hezká. A, počkej, no tak, podívej. Před náma... Nemusíš nic, hele, a co? Jestli jsi udělal tomu poslanci paroji, tak jenom ne, dobrý. Neblbněte, kluci, neblbněte, já jsem s ním přece nic neměl. Jo. No jistě, že ne, pacientka, no. No jistě. Kam jste, když jste odfrčili, tak no. Co jste, jak jste pacientovali spolu? Ale nevážně, já jsem jí vezl na to, na vyš... Vyšetření. No. Od kdy vozíš svoje pacientky na vyšetřování svým autem, jo? Moje žena je taky tvoje pacientka, tohle si pro ně nikdy nepřijel. A ještě nikdy neodvez. Tohle byla taková specifická záležitost, no. A požádala mě o takovou laskavost, prostě taková delikátní. Delikátní věc. Delikátní. Synče, na gynekologii genitální. No, delikátní. Vlastně všechno. No, ne, no taky. Mě požádala, tak já jsem byl jak laska. Na to vyšetření, no. A co má být, no. Ale jaký problém? Něco v rodině nebo v lásce? Můžu. Musit, promiňte, ale nezlobte se na mě, jste kamarádi, ale to je... To je lékařský tajemství. Ano, tajemství. Já to chápu, ale můžeš sem. K nám můžeš být upřímný. Nejseš taky první lékař, který si začal něco s pacientkou. Podívej, to už potom není lékařský, ale lékařovo tajemství. Neblbněte. Neblbněte, já jsem s ní vážně nic neměl. Dobře. Nechme toho, je to choulostivý téma. Vám pan poslanec je velký zvíře, možná bude senátor. Opatrně našlapovat. Mohl bych se taky naštvat, kdyby se dozvěděl, že je... Barová. Právě to, že se má na strašně bojí. Protože kdyby on přišel na to, že šla na pozorat, no tak to on by snad třeba zabil. No. Na potratu. Pojď, no, jo. Ty jsi udělal dítě. Aj, ježiš, já jsem říkal, že já ne, prostě jsem jí zařídil. Tak jsem zařídil jako tajnou interrupci. Interrupci? Tajnou, ano. Proč interrupci? Mohla říct, že to čeká s manželem? No jistě. A to právě nemohla. Pan poslanec je impotentní. Nehlás, co? Je impotentní, pan poslanec, no. Když to se bude všechno úplně, úplně v pořádku. Někomu ani mou tak... Čin. Tak.
To nevypadá dobře. Desky s těma podkladama jsou pryč. Já jsem to měl odevzdat v pátek. Ale ještě to nebylo dodělené. To je no, dobré ránko. Pánové, je půl deváté. Můžete mi vysvětlit, proč jste se do zaměstnání dostavili hodinu po začátku pracovní doby? Trošku jsme se zdrželi. Drobátko. Snad se tolik nestalo, ne? Samozřejmě, že stalo. A stalo se taky to, že tyhle materiály měly být kompletní už minulý týden. A stále jste je ještě nedodělal. Víte, co by se stalo, kdyby náš klient neodevzdal daňové přiznání v zákonném termínu? Ale no tak snad to kolega ještě stihne. Nechte to tady, on se pokusí to dodělat. Tak vy snad žertujete. Ale vás to taky přejde. Ve vašich výkazech jsem našla několik závažných nedostatků. Některé položky prostě nebyly sečteny, vy jste je vynechal. Víte, co by se stalo, kdyby náš klient odevzdal daňové přiznání na základě vašich výkazů? A víte, co by to pro firmu znamenalo? Víte, ono je to na nás totiž trošku moc. Panové, vaše pracovní výsledky, pracovní morálka a vůbec přístup k práci vážně ohrožují prestiž této firmy. Kvůli vám bychom mohli přijít o důvěru klientů. A to já jako majitelka a ředitelka této firmy rozhodně nedovolím. No, proto si myslím, že by bylo lepší, abychom se rozloučili. O vaše místa mají zájem mladší a zodpovědnější. No, to věřím, ale my totiž nehodláme dávat výpověď. Ano, a v našem věku už bychom si těžko hledali něco jiného. A nám se zrovna teď tady začalo líbit, víš, kolego? Pánové, rozmyslete si to. Chyby, kterých se dopouštíte, mohou udělat závažné škody. A pokud by klientovi ta škoda vznikla a on by nás žaloval, firma by musela celou tu škodu nahradit. A vám by byla zosobněna. Nic se zosobňovat nebude, paní šéfová. Firma je pro tyto případy pojištěna. A má fondy. Ano. Předchozí majitel ty fondy vedl. Ano, podívejte, my máme pro vás jiné řešení. Některé úkoly jsou pro nás skutečně už dost obtížné. Je toho hodně, my se dřív unavíme, takže nestíháme. A tak si myslím, že byste skutečně ty složitější úkoly mohla dávat těm mladším a zodpovědnějším, jak říkáte. Víte, u nás to vyvolává stres. Stres. Tak. No tak já snad špatně slyším. Vy si budete vybírat. Vy máte pocit, že si můžete vybírat práci? Tak to už tady vůbec nemáte co dělat. A vůbec na základě čeho si myslíte, že budete určovat pracovní podmínky své nadřízené? Na základě jedné historky o vdané, ale nevěrné ženě, která otěhotněla se svým milencem. A aby se její vlivný, ale impotentní manžel nic nedověděl, zařídila si tajnou interrupci, aby nebyl skandál. Mimochodem, jak se má pan manžel? On bude asi hodně žárlivý, víte? Čem to mluvíte? Co si to dovolujete? A co tím chcete říct? No, že víme svoje. Takže doufáme, že si navzájem nadále nebudeme dělat potíže. No, podívejte se, my to do penze máme za pár, tak už tu chvilku s náma vydržte, ano? Yeah.
Prosím. Dobrý den. Pane doktore, já jsem se chtěla zeptat, jestli náhodou neznáte moje dva zaměstnance. Jistě, to jsou moji staří kamarádi. No, včera jsme se potkali a... Tak přece vy. Já jsem si to hned myslela. Nikdo jiný o tom totiž nevěděl a nikdo jiný o tom ani nemohl a neměl vědět. Ale já nechápu. Jak jste to mohl udělat? Já jsem vám věřila, já jsem myslela, že jste seriózní člověk, ale vy jste normální hajzl. Vaši kamarádi jsou vám přednější než lékařské tajemství. Ale tohleto vám neodpustím, rozumíte? Já to jen tak nenechám. Jako lékař jste skončil, rozumíte? Skončil! Já vám řeknu, jediná moje radost, co mám, je to moje povolání. Já celý život jsem hrdý na to, že jsem lékař. To, že můžu tuhle práci vykonávat, to je přímo životní štěstí. Jo? A kdyby ho ztratil, tak už nestojí za to žít. Poslyš, tak mám takový divný pocit, že jsme našeho kamaráda doktora trochu zneužili, co? Ale... No počkej. Šéfová není blbá. Určitě jí docvakne, odkud to víme. Aby z toho ještě nebyl nějaký malér. Ale ne. Myslím, že se nemusíme bát. Hele, i kdyby to došlo, tak s tím nic neudělá. Nechá si to pro sebe, přece nebude riskovat skandál a zlost pana manžela. No. Já si to nechám pro sebe, buď klidná. Mám jí vrstě kamarády a ona to ví. Vsadím se, že jí to pořádně štve. Asi jo. Ale stejně je mi doktorka líto. No tak mu zavolej. Primá dneska volno. A řekni mu, že si to posezeníčko můžeme příští víkend zopakovat. To je dobrá myšlenka. Počkej. No jo, to by šlo. Jo. Má tam záznamník. No, tak mu tam nech zkáz. Jo, a co? No, ahoj doktore, tady oslovenec. Doufám, že ti není po včerejšku špatně, to by nás mrzelo. Trošku jsme to přehnali, co? Ale můžeme si takový posazení klidně zopakovat. Teda, jestli chceš, jestli se ti to hodí a tak vůbec, co? Jo? No tak zavolej, čekáme, jo. Raz, dva, tři. Slyšíte mě, majore? Jo, slyším. Jestli už jste hotov, rychle se vraťte. Pane majore, hlásím. Úkol splněn. Mikrofony schovány, odposlechy připraveny. Jo, dobrý, poručíku. Sedněte si. Na tohle čekáme. To není moc kvalitní fotka. Je to zvětšenina. Stěží se nám podařilo ho vyfotit z dálky. Můžeme být rádi, že máme aspoň tohle. Kdo to je?
Jeho pravou totožnost nikdo nezná. Má několik státních občanství, mluví skvěle 10 jazyky. Jediný, co o něm víme s jistotou, je, že se pohybuje po světě a schání státní tajemství. S jeho osobou všude spojují politické potíže. Tajné služby jsou ve střehu, když se někde objeví. No, a teď si představte, že tenhle chlap se zjevil zrovna u nás. Jo, tajně kontaktoval ministra obrany a domluvil si s ním schůzku. A vy si myslíte, že ministr obrany na tu schůzku přijde, pane majore? Kdybych si to nemyslel, tak bychom tady vůbec nebyli, poručíku. Co by měl podle vás udělat ministr obrany, když ho neoficiálně kontaktuje neznámá osoba a za podezřelých okolností ho požádá, tajně požádá o schůzku? No, odmítne ho. Nebo ho odkáže na sekretariát, nebo... No, případně takový pokus ohlásí předsedovi vlády, ministrovi vnitra nebo aspoň šéfovi tajné služby. No, vidíte. A náš pan ministr nic takového neudělal. Kdybychom ho neodposlouchávali a nesledovali, tak bychom se o té schůzce vůbec nedozvěděli. Proto si myslím, že přijde. A hele, náš cizinec si to myslí taky. Zrovna dorazil. Zapněte odposlech. Dobře. Jasně. Přišel si zmapovat terén. Jsou ty mikrofony dobře schovaný? Samozřejmě, pane majore. Podle vašich instrukcí. No, ale ani nečekal dlouho. Prosím. Pan ministr už je tady taky. Tak sám. Bez řidiče, bez ochranky. Jako absolutní civil. Zapněte nahrávání. Dobře. Jsem rád, že jste přišel, pane ministře. Nedal jste mi moc na vybranou. Prosím. Tak co po mně vlastně chcete? Myslím, že jste se seznámil s obsahem té obálky, kterou jsem vám doručil. To jsou velmi zajímavé informace, vidíte? Víte, co by to pro vás znamenalo, kdyby se dostali na veřejnost? Jak jste k ním přišel? To nedůležité. Ale stejně lehko, jak já k ním přišel, je mohu dát zveřejnit. Tím správným způsobem, samozřejmě. Existuje taky způsob, jak tomu zabránit? Konečně pan ministr položil ta správná otázka. Řekněme, že moje organizace má zájem nahlédnout do jistých dokumentů, které jsou u vás na ministerstvu v trezoru. Mají označení 094. Víte, o co se jedná? Ale to je státní tajemství, které podléhá nejvyššímu stupni ochrany. Správně. Právě proto volím tento, promiňte, poněkud kuriózní způsob. Ale to nepůjde. Tyto materiály jsou pouze v elektronické podobě a zakodované. Já k ním nemám přístup. To dobrý pokus, pan ministr. Mě ale nemůžete, jak vy to říkáte, věšet toho byka na nos. Ne, ne. Já dobře vím, že to je na papírech. A přístup k tomu máte pouze vy, premiér a pan prezident. Ne, ne, neptejte se, odkud to vím. Prostě to vím.
To je nějaký hloupý žert, co? Nebo jste se úplně zbláznil? Víte, co po mně chcete? Vlastizradu. Dokážete si představit, co by se stalo, kdyby se ty materiály ztratily z trezoru? Pane ministře, já přece po vás nechci originály. Mně úplně stačí kopie. No, na ministerstvu přece máte spousty kopírek a pro vás neproblém poslat sekretářku na chvíli pryč, rychle okopírovat, originály vrátit. A nikdo nic nepozná a nikomu se nic nestane. Proč ty materiály chcete? To zbytečná, promiňte, hloupá otázka. Potřebuji čas. Jistě. Máte 5 vteřin. Chápu. Takže když nebudu souhlasit, zveřejníte obsah té obálky, co? Ovšem. A nejenom to. Taky zařídíme, abyste nesl všechny ty negativní důsledky. Ale když nám vychovíte, tak nejen, že ta obálka navždycky zmizí, ale také vás odměníme. Budete i vy, celá rodina, finančně zajištěni a budete pod naší stálou ochranou, a to ne málo. Kdy to chcete? Na konci ulice tady je taky tichý park, klid, tam zítra ve stejnou dobu. Ha? A přijďte sám. Pane majore, co vlastně obsahuje ten spis 094? To já nevím. Ale jestli je v trezoru ministerstva obrany a přístupní má jen 3 osoby ve státě, ministr, prezident a premiér, no tak to musí být jistě moc důležitý státní tajemství. Pokusím se to u nás nějak diskrétně zjistit. Dobře, no a co mohlo být v té obálce, který se ministr tak bál? Nejspíš na něj něco mají. Dostal za žebro za nějakou zakázku. No má z toho strach. Dokonce větší než z případný vlastizrady. Takže my zavoláme posily, obklíčíme ten park. Ale ne, poručíku, žádný posily. Už na začátku jsem vás přece upozornil, že v téhle akci jedeme sami dva. Nezapomeňte, že celou dobu sledujeme a odposloucháváme ministra bez jakýhokoliv souhlasu nebo povolení. No, takže jestli tahle akce z nějakých důvodů vybouchne, tak to padne celý na nás. Jediná šance je zatknout ministra, když bude ty kopie předávat, když je bude mít u sebe. Jedině tak budeme mít na něj jasný a nezvratný důkaz. Jinak nemáme nic. Já. Teď mi to puste od začátku. Chci si to ještě jednou poslechnout. Jo. No, tak dík. Takže, pan ministr doposud nepodal nikde žádný hlášení o té včerejší schůzce. Z toho lze usoudit, že na cizincův návrh zřejmě přistoupil. Nepodařilo se zjistit, co znamená ten fascikl 094. Ne, přesně. Ne, díky. Šéf se divil, že o tom dokumentu vůbec něco tuším. Údajně to obsahuje všechno, co přímo souvisí s obranou státu, podléhá to nejpřísnějšímu stupni utajení. Nevím, jak se o tom ten cizinec dozvěděl a proč to chce získat, ale dost mě to děsí. Podívejte, už je tady. No přesně, to jsem si myslel. Dokonalý místo. Podívejte, má bezvadný výhled na celý okolí. A nikde nikdo. Kdybychom je chtěli nenápadně obklíčit, nemáme šanci. Pane majore, podívejte.
A ty kopie mu evidentně přinesl s sebou. Kdy zasáhneme? Ne, v hajzlu. Nemůžeme se přiblížit, aniž by nás viděli. A nic, poručíku. Pomalu vystoupíme z auta na můj pokyn. Dejte to pryč. A nenápadně půjdeme směrem k ním. Kdyby začali utíkat, vemte si ministra. Já beru toho cizince. Jdeme? Tak, jdeme na to. To je váš doprovod? Měl jste přijít sám? Já nemám žádný doprovod. Tajná služba! Zůstaňte na místě! Tajná služba. Těší mě. Jaký byl důvod vaší schůzky s ministrem obrany? Ten pán, co byl ministr obrany? To já nevěděl. Vaše doklady, prosím. A hezky pomalu. Pane ministře, počkejte! Vy máte nejmenší šanci! Už stůjte na místě. Pane ministře, tajná služba, budete se mnou. Uvědomujete si, co děláte? Ještě ke všemu, když víte, kdo jsem? Pojďte, prosím. Prosím, pojďte. Pane ministře, dovolíte váš kucík. Podržte to. To má znamenat? To jsou jablka. Velmi dobrá, můžete ochutnat. Nebo myslíte, že nemají předepsanou velikost? Matias. Pánové, oba dobře víte, že jsem ministr obrany tohoto státu. Pokud nechcete vyslýchat, žádám vás o sdělení důvodu a abyste okamžitě informovali předsedu vlády. Prosím. Zbohem. Z knih tajných přání dnes chci smést. Z drah nebesky bájných smím ti číst. Sen, co není jen zdání, tiše svést pátě z tvých cest. Ale strach z pravdy ti brání obrátit list a upřímně říct. Přísahám tajemství ctím, jednou provždy už vím, zůstane jen mým a tvým. Stát čelem i v klání osudu vstříc rozpaků, ale blíž dobro zdání, blíž oblaků.
Svědomí, když ti spáš.